Čau čau, já tě vítám u dalšího videa a dneska to bude tak trochu jiný, bude to spíš takovej talk z mé strany. A dneska bych s váma chtěl vlastně pokecat o tom, proč jsem tenhle YouTube kanál založil a co jsem si teďkon za poslední dobu uvědomil. No, já jsem tenhle YouTube kanál založil se záměrem, že zkrátka chci dokumentovat svoji cestu od začátku až po nějaký finální výsledek a ukázat vám tu cestu celou, prostě i s tím, jak to bylo na hovno, jsem tady vypl MacBook, jak to bylo na hovno, co se cestou dělo, co bylo dobrý, co bylo špatný, co jsem si třeba uvědomil a zkrátka si to celý takhle zdokumentovat na YouTube a podělit se o to s váma. Jenže jsem si poslední dobou uvědomil, že vlastně bych ten začátek, tam kde jsem teďkon, tak to bych nejradši celý skipnul a rovnou vám ukazoval prostě ten konec, kde už všechno mám, kde umím normálně mluvit na kameru, kde prostě mi nic z toho nedělá problém, kde už všechno je ready. No jenže to by asi tak trochu ztratilo celý nějaký smysl, proč jsem tenhle kanál zakládal, protože tam má být ukázaný i to, jak jsem začínal, i to, jak to nebylo dobrý. Zkrátka celý ten proces. A kdybych vám ukázal jenom ten konec, tak to vlastně ztratí veškerou autenticitu a hlavně jsem si uvědomil, že se nemůžu posunout, když nezačnu, jakoby logicky to nejde prostě. Takže jsem se nad tím poslední dobou zamyslel a zeptal jsem se sám sebe pár otázek, který vám teď přečtu, protože by mohly i vám pomoct. První otázka, kterou jsem si sám sebe položil, je vlastně, co mi brání v tom dělat to, co momentálně chci dělat. No a já jsem si tady odpověděl, že vlastně jenom já sám. Nic mi jiného nebrání, žádný vybavení, všechno, co potřebuju, vlastně stačí v dnešní době telefon, všechno mám. A jediný, co mi brání, tak jsem já sám, moje hlava. Je jediná věc, která mi brání. Druhou otázku, kterou jsem si položil, je, co nutně potřebuju, abych mohl jít natočit nové video. Což je vlastně hodně podobný té předchozí otázce, jenomže já jsem si furt říkal, že mi něco chybí. No a když jsem si tu otázku napsal na papír, tak jsem zjistil, že vůbec mi nic nechybí a že všechno, co potřebuju, tak mám k dispozici, vlastně mám úplně všechno. Třetí otázka, kterou jsem se sám sebe zeptal je, proč se vyhýbám zdokumentovat i tuhletu část cesty. A nad touhletou otázkou jsem chvilku přemýšlel, protože se mi vlastně na ní vůbec nechtělo odpovídat. A došlo mi, že vlastně jediný, co mi brání v tom, abych tuhletu cestu začal dokumentovat i od začátku, je strach. Že lidi uvidějí prostě, že to není dokonalý, že to, co dělám, není hotový, jenomže tohle je právě ta pointa. Je to součást té cesty a právě proto to musím natočit. A čtvrtá otázka, kterou jsem se zeptal sám sebe, je, co nejhoršího se může stát, když to prostě udělám. Když vezmu tu kameru a půjdu ven něco natočit, když prostě něco zkusím, někam to dám na internet, tak co nejhoršího se vlastně může stát? A když jsem si tuhle otázku opět napsal na papír a zapřemýšlel se nad ní, tak mi došlo, že prakticky vůbec nic se stát nemůže. Jediný, co jsem si tady napsal, že možná se to nepovede, možná to nebude mít sledovanost a asi to bude i docela trapný, ale asi nejhorší, co vlastně můžu udělat, je to nenatočit, protože se nestane vůbec nic a zůstane to jenom v mý hlavě a to je nejhorší místo, kde to může zůstat. Tohle jsou ty 4 otázky, které jsem se sám sebe zeptal, který bych doporučil, pokud něco chcete začít tvořit i vy, ať už nebo tvořit cokoliv začít, tak bych vám doporučil většinou, pokud máte s tím nějaký problém a trvá vám to dlouho, zkuste si tady ty otázky někam taky napsat a možná zjistíte, že vám nic nebrání a že s tím můžete začít hned. Takže doufám, že tohle video vám aspoň něco pomohlo, mě určitě nakoplo k tomu jít něco začít tvořit. A napište mi dolů do komentářů, jestli i vy máte třeba problém s něčím začít, ať už to je chození do fitka, nebo jako sportovat, cokoliv. Zkuste si také tady ty otázky napsat někam na papír a zjistíte, že vlastně vám v tom vůbec nic nebrání. No, takže to je tady to video, já doufám, že vám třeba aspoň trochu pomohlo, nebo jste si něco uvědomili, minimálně mě to pomohlo v tom, že to je takový restart mýho čekání na vhodný moment, který vím, že nikdy nepřijde. Takže já se nás těším příště u nějakého normálnějšího videa, než spíš tenhle ten talk takovej, nebo co jsem tady teďko natočil a mějte se hezky, čau.